Tak dobrý večer, dobrý den, vážení přátelé, investoři, kamarádi. Chtěl bych vás přivítat u obrazovek. Chtěl bych se představit. Jmenuji se Milan Trčka, jsem regionální kurátor Skavě Capital pro Českou republiku. Moje údaje další, jako je telefon, e-mail a Facebook a stránky Facebooku, který se jmenuje Být u toho, tak máte v chatu, takže si je můžete okopírovat nebo obsat nebo ufotit. Budu rád, když se mnou budete komunikovat, i když se přiznám, že na množství e-mailů nemám tolik času reagovat, ale nějakým způsobem se snažím, i když se zpožděním, tak reagovat, ale rozhodně čtu a rozhodně mě potěší, když je zájem a když jsou otázky a když vidím, že prostě vás, kteří jste aktivní, přibývá. Takže já bych vás chtěl ještě jednou uvítat. Chtěl bych vás poprosit, abyste mi dali zpětnou vazbu na zvuk, kameru. Nahrávání jsem zapnul, to vidím. Takže jaký máme zvuk? Výborně, OK. Kamera teda tím pádem taky OK. Takže vás ještě jednou všechny vítám. Mám ve zvyku dělat zahřívací kolečko. Už to opakuju, myslím, po druhý. Protože většinou se hlásíte až třeba několik minut po osmé, tak abych neřekl to důležité, zrovna když ještě nejste připojeni. Takže chtěl bych dneska mluvit o naší konferenci, chtěl bych mluvit o tom, co se událo v roce 2019, protože se nám blíží konec roku 2019, jak víte. Blíží se nám začátek roku 2020, mimochodem rok 2020, dneska jsem to slyšel a poprvé jsem si to uvědomil, to je krásné číslo, krásné datum, dvě dvacítky, nebo dvě dvojky, dvě nuly, je to hezký číslo. Myslím si, že v roce 2020, nemyslím, já vím, že v roce 2020 nás čekají obrovsky přelomové události ve Skyway. Já se na to těším se na ten celý rok i na ten začátek, uvidíme, jak to všechno bude probíhat. Víte, že jsme vstoupili do 14. etapy, to znamená předposlední etapy, která nás čeká teďka v nejbližších týdnech, řekněme, a s velkou pravděpodobností, znovu opakuju, s velkou pravděpodobností, ne s jistotou, nás čeká i konec 15. etapy v příštím roce. Uvidíme, jak všechno půjde. Ono nedá se takhle jednoznačně prostě se opírat o nějaké data, protože může se stát hodně věcí, ale musím říct, že to, co se stávalo, to, co nás zdrželo, já nevím, Litva, Ozera a tak dále, nebo i Marina Gorka, protože, jak víte, tam jsme nedostali ten zbytek pozemku pro výstavbu vysokorychlostního modulu nebo trátě pro vysokorychlostní modul. Tak to bylo všechno zdržení, ale nakonec se vše dobře obrátilo, protože jsme v Dubaji, jsme ve Spojených arabských emirátech, jsme v Šarže, jsme v Abu Dhabi, což si myslím, že je destinace, která prostě nemá na planetě z toho našeho pohledu konkurenci, nebo respektive není lepší místo na planetě, než jsou tyto místa, kde my dneska jsme, kde se dneska etablujeme. A to je vlastně výsledek těch minulých let, minulých měsíců, výsledek našeho společného úsilí. Jak vidíte, pán Junický, já se tady vezmu šipku, ono to je trošku proces, už ji mám. Jak vidíte, pan Junický se vždycky i na Ecofestu a podobně na všech
setkáních, ve všech svých proslovech se nezapomene děkovat svým investorům, děkovat nám všem, protože bez nás by se to tak rychle nedařilo, nebo možná by to bylo velmi ohrožené, to, co pan Janický plánuje. Takže společnými silami jsme dosáhli neuvěřitelného úspěchu, ale podobný úspěch dosud nikdo nedosáhl. Myslím si, že to je velmi výstižné, protože musíme si uvědomit, že já tam dám ještě trošku obrázek zpátky. Mezi tím, co my jsme si užívali života, tak někdo další se vzdělává, jiný vítězí. Víte co, tohle se mně moc líbí. Na obrázku určitě poznáte, kdo je autorem těchto výroků. Takže prostě jde o to, že já jsem moc spokojený s tím, že mohu následovat z mého pohledu toho největšího velikána dnešní doby a možná, že už příští rok nebo přes další rok to jeho jméno bude skloňovat celý svět při těch úvahách, kdo světu přinesl nebo dal největší přínos, nebo přinesl prosperitu a vrátil mu budoucnost a tak dále. Takže to je náš minulý úspěch. Už jsme to mnohokrát opakovali letos, opakovali jsme to na konferenci, budu mluvit o konferenci, opakuju to i dnes, když si shrneme letošní rok, jenom letošní rok, takže nechci opakovat to, co bylo předtím, jak jsem říkal, už několikrát jsme o tom mluvili, ale zopakuju aspoň letošní rok, víte, že v dubnu se podepsal, nebo pan Maktum, vládce Dubaje, podepsal smlouvu s panem Janickým na výstavbu 15-kilometrové trasy, nebo respektive dal souhlas, pak následoval podpis, tu smlouvu si můžete najít na stránkách našich, ale ono, dneska už nejsou jenom naše stránky k tomu, aby jsme se dozvěděli informace o Skyway. Dneska si zadáte například Skyports nebo Skyway Green Tech nebo Sky Green Tech, a najdete si, a to jsou jenom příklady, které vždycky uvádím, a najdete si zprávy z denního tisku, ze světové tisku, ze světových médií, kde píšou o Skyway a kde píšou o tom, jak postupujeme v Dubaji a v Šarže. Takže není to jenom z tiskového oddělení skupiny společností Skyway, kde se to můžeme dozvědět. A jsou to velé významné úspěchy. Jak víte, začala výstavba v Šarže, tu výstavbu první dopravní trasy, 400-metrové dopravní trasy jsme letos dokončili. Dokončili jsme ji v listopadu, takže takhle nemůžu říct, ale rozjelo se nám to v listopadu, takže listopad 2019, to je opět datum, které vejde do dějin, stejně jako teď si uvedeme listopad 2016, konkrétně 29. listopadu 2016, kdy se nám to poprvé rozjelo v Marinagorce, tak stejně velvýznamné datum je letošní listopad. Mezitím se konal Ecofest, mnozí jste se zúčastnili. Víte, že já jsem byl Alenka v říši divu, přestože že už to byl můj třetí Ecofest, ale já když jsem tam vstoupil, tak jsem zjistil, že kolem mě to všude jezdí. A všude to vozí lidi. Já si pamatuju loňský Ecofest, dobře, svezli jsme se na jedné trase, ale prostě ty pokroky z roku na rok, to se prostě nedá popsat a vůbec ta atmosféra. Navíc tam přibyla další trať, dneska už jich je 5 těch tratí, přibyla tam trať, nebo respektive rozjel se nám Univind letos, jezdil tam. Jak říkám, jezdil tam téměř všechno, jezdil tam
teďka to řeknu naším slangem, nebo jezdil tam delfínek, to znamená vysokorychlostní modul. Byl to doopravdy úžasný zážitek. Takže to byl Ecofest. Potom předtím teda my jsme navštívili Šarži, kde jsme vše viděli na vlastní oči. To bylo v květnu 2019, kde nám pan Junický ve svém proslovu ozřejmil to, co se koná, konkrétně v Šarže. Ozřejmil nám nebo naznačil, ozřejmil nám i to, co se chystá, to znamená desítky projektů, řekněme v hodnotě kolem 10 miliard dolarů. Mluvil potom i na Ecofestu, mluvil o tom, že do Expa 2020, to znamená do světové výstavy, by měly být podepsané, nebo konkrétně na výstavě, nejpozději na výstavě by měly být podepsané další projekty, mluvil o projektech v hodnotě 50 miliard dolarů. To jsou obrovské částky, obrovské sumy, já nevím, jestli si dokážete představit, já moc ne, tak já s tom musím vždycky porovnávat. Například rozšíření Suezského průplavu 2014, to byla megastavba, světová megastavba, tam a ta stála 7 miliard dolarů. No, takže zkuste porovnávat. Tam se zúčastnili, o tom se píše, můžete se vygooglovat, a tam se píše, že se v podstatě všechny stroje, které se na světě nacházely, tak se soustředili do Suezského průplavu a byly tam stovky firm, tam pracovali. Prostě, jak říkám, megastavba století. Takže jenom pro představu, jak to, co nás čeká letos, respektive já říkám letos, ale ještě nás od toho dělí pár dní a do roku 2020, tak to skutečně opravdu zahýbe světem. A možná, že jste zavnímali, já už jsem naznačil, mluvil jsem o tom, že jsme postoupili do 14. etapy, a možná jste si všimli takové jedné zajímavosti při tom přechodu do 14. etapy, a to je skutečnost, že poprvé se neprodlužovalo. Vždycky se o pár dní prodloužilo z nějakých důvodů. Myslím si, že jeden z důvodů byl i ten, vždycky, že došlo k prodloužení, i ten, že, no tak v první řadě jde o to, že ty investiční aktivity se vždycky umocňují až poslední dny. Jo. To jenom, co my jsme zaznamenali telefonu a různých rozhovorů, poslední den nebo předposlední den, ale hlavně poslední den, že prostě už nešlo investovat, systémy byly přetížené a tak dále, nechci to tady rozebírat. Takže z těch důvodů a z dalších důvodů, a ten další důvod je třeba to, co nám ozřejmil pan Anatolij Junický právě v Šarže v květnu, když jsme tam byli se podívat na stavbě, tak říkal, že ani jedna etapa nebyla vyfinancovaná podle plánu, to znamená, že nebylo naplněno těch 25 milionů dolarů. Ani v jedné etapě se to nepodařilo, to znamená, pan Junický ty etapy ukončoval jen podle toho, že byly dokončeny práce, které byly na ty etapy vypsané a naplánovány. Ale financí bylo málo, takže to trvalo déle, ale vždycky se to povedlo, to znamená, že s velkými úsporami za pomoci značně nižších prostředků, než byly plánované, se podařilo to, co se plánovalo, podařilo se navíc další věci. Víte, že máme Univint, mluvil jsem o tom na posledním webináři, víte, že máme letající dron, víte, že máme rozpracováno další a další projekty, jako jsou vaková skla, mosty, letiště a tak dále, nebo námořní přístavy a podobně. Humus, to je
velká výzva pro celý svět. Taky jsme o tom mluvili na konferenci, nebo konkrétně já. Já pak se trošku zmíním o tom, co o těch příspěvcích, které jsme tam slyšeli. Takže to všechno se stalo letošním roce, událo nebo podařilo nebo povedlo. Vstoupili jsme do digitálního prostředí, to je další velký úspěch, to prostě, víte co, to jsou věci, které nemají obdoby. Opravdu je potřeba si uvědomit, že my nemáme prošlapanou cestičku. My děláme všechno nový. My se nemůžeme vzít nějaký precedens od někoho, nebo nemůžeme si se podívat na nějaký vzory nebo od někoho se učit. Prostě my, konkrétně pan Anatolij Junický, prošlapává tu cestu sám. Respektive s pomocí inženýrů, vědců, které má dnes kolem sebe, a to je další velký úspěch, když nám na Ecofestu oznámil, že má už kolem sebe víc než tisíc odborníků, vysoce kvalifikovaných odborníků a jedním dechem řekl, a samozřejmě si tohle to uvědomujeme všichni, že tak tým tak vysoce kvalifikovaných odborníků v takovém počtu, za to se nemusí stydět žádná nadnárodní společnost, jako je třeba Siemens a podobně. Takže teď se omlouvám, mi to tady zaslo. Takže to je prostě o tom, že, no jak jsem říkal, ještě se vrátím k té neprošlapané cestice, jo, i v tom digitálním prostředí je velmi, velmi, velmi málo firm, které jsou plně v digitálním prostředí, ale zrovna teďka tady mi přišla na paměť firma Maersk, která je to dopravní firma, je to firma, která má po celém světě miliony, miliardy kontejnerů. Takže to je jedna z mála firm, která vstoupila do digitálního prostředí. Možná bych něco k tomu digitálnímu prostředí, nějaký příklad trošku řekl. Použiju slovo pana Anatolija Junického, když o tom mluví v tom smyslu, že každý sloup, který bude na naší trase, nebo už je na naší trase, ale myslím na těch komerčních trasách, tak každý spolemajitel sloupu při každém průjezdu našeho dopravního modulu, ať to je nákladní nebo osobní, tak v podstatě díky tomu digitálnímu systému okamžitě bude inkasovat nebo respektive ne okamžitě, ale okamžitě bude mít přehled o svém podílu na zisku. No víte, že dividendy se vyplácí jednou za rok, takže i když v tom digitálním prostředí může být v tomhle hledu taky změna, ale pokud by to šlo přes tu Fiat měnu, tak by to bylo, tak jak říkám, jednou za rok výjimečně se vyplácí dividendy půlročně, ale drtivá většina firem vyplácí jednou za rok. Takže ale jak říkám, v tom digitálním prostředí to může být úplně jinak. Tam to vždycky rozúčtovala prostě armáda účetních. Teďka zrovna se vrátím k firmě Maersk. Vemte si miliardu, stovky miliard kontejnerů a předtím, než vstoupili do digitální prostředí, tak to prostě účtovali prostě armády účetních. A teďka tyhle smart smlouvy, které umožňují rozúčtovat bez zásahu lidské ruky zisk až na konkrétního spolumajitele, to prostě z každého lístku, z každého zaplaceného dolaru, jestli mi rozumíte, z každého průjezdu přes ten sloup nebo tím úsekem, tak to je obrovský, obrovský skok dopředu a znova opakuji, jen velmi, velmi málo firem jsou tam kompletně v tom digitálním systému tak, aby jako my mohli projektovat v digitálním systému, tak, aby mohli účtovat v digitálním systému, tak, aby mohli vyjadřovat hodnotu svého majetku v digitálním systému a tak dále. No, takže těch úspěchů v letošním roce bylo prostě mnoho a já tady snad ani i z nedostatku času nemohu všechny vymenovat. Myslím si, že
To všechno prostě nese doba a vy to vstřebáváte v průběhu roku, tak jak se to, teď jsem chtěl říct, narodí, prostě ty zprávy, tak jak ty zprávy chodí, jak přes kabinet, tak přes třeba webináře a nebo i veřejné prezentace a tak dále, konference a podobně. Takže to je náš úspěch, to je úspěch pana Anatolia Junického. A myslím si, že zaslouží poklonu, zaslouží i prostě zaslouží si, aby jsme s velikou pokorou dokázali mu poděkovat a dokázali mu vyjádřit naše díky, ale nejenom za sebe, ale i za naše děti a vnuky a tak dále. Takže pojďme dál, co já tady mám dál. No takže to je ta naše expanze. Důležité je, to o tom už jsem mluvil, že jsme ve Spojených arabských emirátech a možná ještě tady řeknu svou oblíbenou větu nebo výcvět. Je to o tom, že ty reflektory z celého světa, tak jak teďka ty šipky jdou ven, to znamená ta expanze, tak v současné době je to naopak ty šipky, co se týče novinářů a světových médií, tak v podstatě jsou namířeny opačně, to znamená do Spojených arabských emirátů, konkrétně do Dubaje, tak jsem si nevzal vodu, výborně, tak se mluvám, snad to nějak půjde. Takže to, co se děje v Dubaji, tak samozřejmě světové média vnímají, a jakmile se, takže zavnímali světové média, zavnímali, že je podepsán kontrakt na výstavu 15 km trati, světové média zavnímali, že se rozjela první, no to je úžasné, mám manželku, moc děkuju, ale nechce se ukazovat, takže ani se nedivím, není tak úplně oblečená. Takže jde o to, že zaznamenávají a už to čteme, čtete to vy všichni, tak jak jsem na to upozornil v průběhu i dnešního webináře nebo na konferencích i předtím na webinářích. To znamená, až se začne fyzicky stavět, tak to bude zase prostě množství zpráv, které proběhnou světovými médii a až se ta stavba dokončí, ta 15-kilometrová trasa, tak si myslím, že tam už prostě už i v průběhu, víte, že ten mezník, který pan Junický avizoval, bylo dokončení první trasy v Šarže. To už proběhlo. To je ten mezník k tomu, aby se začaly podepisovat další smlouvy. Další mezník velmi výrazný bude právě Expo 2000 a pokud se podaří alespoň v průběhu Expa dokončit 15-kilometrovou trasu, tak to je prostě o tom, že přijde to, na co my čekáme a přijde ta obrovská expanze, to znamená nárůst majetku, nárůst hodnoty společnosti Skyway. A takže já už musím. Ono nám to počasí trošku ty Vánoce, nebo to vánoční období znepříjemněně. Nevím, jak je u vás, u nás se to tak jako pořád střídá, zima, teplo a déšť a občas vysvětne sluníčko, takže doufejme, já jsem koukal na počasí, že tam nějaký sníh se ukazuje. Snad na tenhle týden, tak uvidíme, jaké budou mít Vánoce, ale zpátky. Takže to jsou ty významné události. Rok 2019 byl zásadní, ale rok 2020 bude přelomový, nebo už konec roku 2019 byl přelomový. Pojďme se podívat dál, co tady mám pro vás dál připraveného. Takže už začínáme s konferencí. Řada z vás tam byla. Musím říct, že a jsme čekali takhle. V první řadě konference byla úžasná, podařila se, všichni, kdo jste tam byli, tak se mnou určitě souhlasíte.
Druhá věc je, že nás tam nebylo moc. Na poslední konferenci nás bylo skoro 70, nebo hodně přes 60. Na téhle konferenci nás tolik nebylo, ale nechme to hodnocení na někoho jiného, možná to předvánoční období a tak dále. Zavinili neúčast. Důležité je, že se konference povedla, že jsme se dozvěděli spoustu, nebo vy jste se dozvěděli spoustu nových informací. Tady vidíme Miro Hladiše, to je člověk, který, myslím si, že v drtivé většině ho znáte, člověk, který přivedl Skyway do České republiky, to je Mirovi dlužím, nebo dlužíme, ano, taky dlužíme, ale vděčíme za to, že my všichni, co jsme tady, tak máme svoje investice, máme v podstatě změněný život, čeká nás něco úžasného. A že díky Mirovi v podstatě můžeme urychlit to, co pan Janický tvoří a vidíme tam tu budoucnost našich dětí. Takže to je Miro Hladiš, on měl krásnou přednášku, on těch přednášek měl víc, ale v té jedné přednášce ukazoval grafy, ukazoval to, jak za stejnou investici v 8. etapě, já tady uvedu nějaký příklady, za 5000 investici, $5000, jsme nakoupili v 8. etapě 30 milionů podílů, potom ve 14. etapě dneska už nakoupíme jenom 5 milionů podílů, ale to já jsem řekl už jenom, já jsem chtěl poukázat na ten rozdíl. To znamená, řekněme, pokles o 83%, nebo naopak, můžeme to vzít naopak, nárůst našich investic o 83% pro nás, kteří jsme zainvestovali v 8. etapě, ale pro ty, co do toho vstupují dnes, tak je to, řekněme, pokles, protože oni nakoupí o 83,3% méně podílu než my. Takže můžeme si to vyložit, jak říkám, jak chceme. Pokud bychom to srovnávali, tady koukám na ty Mirovy grafy, já je potom s jeho souhlasem můžu třeba na příštím webináři ukázat, že třeba i výplata dividend, pokud bychom počítali 4% dividendu, tak jenom za tu 5000 investici, on to tady má přepočítaný až na měsíce, to znamená roční dividendu na měsíční příjem, tak při 5000 investici, kterou jsme zainvestovali v 8. etapě, je to 100 000 korun měsíční dividenda a při stejné investici ve 14. etapě je to 16 600 roční dividenda. Takže vidíte ten pokles a ten pokles samozřejmě jde teďka mnohem prudčeji, se snižuje tím, jak se blížíme do 15. etapy. Takže to je zároveň i, a víme, že ty etapy máme dnes rozdělené na tři podetapy, takže se v podstatě nepřetržitě snižují diskonty a to je výzva pro všechny nás, kteří do toho zveme další investory. Prostě neváhejme, zvěme další investory. Já si myslím, že i to, že prostě za investici zhruba 120 tisíc korun nebo 115 tisíc korun získáme v budoucnu 16 tisícovou měsíční investici, tak si myslím, že i to je prostě, já nevím, nesrovnatelný třeba s penzijním fondem, s oblibou ho cituji, protože zkuste si to představit, stejnou investici do penzijního fondu, jestli by se, tak tam se vůbec nedá mluvit o dividendě samozřejmě, ale co nám to prostě řeší, takže
Takže i tahle investice ve 14. etapě je to úžasná investice a je prostě, já už tady nebudu dlouho zdržovat s grafama nebo s číslama, které tam prezentoval Mirek, bylo to velmi, velmi zajímavé a jak jsem říkal, pokusím se domluvit, anebo pokusím se udělat příště webinář s Mirkem a bude to. Nechci slibovat. A pokusím se to s ním domluvit. Takže já si myslím, že úžasná investice bude možná ještě v té 15. na konci 15. etapy, když i kdyby tam byl diskont 1:2, víte co, 100% zisk v tak krátkém časovém úseku, to prostě pořád ještě je nesrovnatelné s ničím. Prostě pořád to bude zajímavé, až úplně do konce to bude stále zajímavé. A i na konci to bude pro nás, pro všechny zajímavé, protože pak se vám otevřou další možnosti, jako jsou vakové skla, jako je Unimobil, tak jak jsem to minule a předminule popsal na webináři, tak si opuste třeba ze záznamu, kde jste to neviděli. Je potřeba, je dobře si uvědomovat to, co nás čeká v těch dalších projektech, ale nejenom v dalších projektech, ale i v samotné dopravě. Jestliže řekně do tří let nás čeká více jak 1 000 000 objednávek, tak rozumíte, s každou tou objednávkou přijde do Skyway, teď mluvím o objednávce, respektive o smlouvě, objednávka, smlouva a přijde, na základě smlouvy přijde do Skyway zisk, to znamená záloha, nevratná záloha, minimálně 5%, 65%. Takže a teď si to vynásobte třeba tím milionem, jo, a když průměrná hodnota třeba takové jedné trati je několik, řekněme, stovek milionů dolarů, tak si to zkuste pronásobit. A potom samozřejmě při dokončování těch tratí a dokončení, tak tam je nepřetržitý tok části zisku minimálně 20% z každé trati. Takže to jsou všechno hodnoty, které je potřeba si uvědomovat a představovat do budoucnosti, protože víte co, ono... Já se ještě jenom vrátím k tomu, co říkal Miro. Jo. Jestliže 8. etapa prostě nám nabízela možnosti, které jsem říkal, tak už nikdy nikdo nebude mít šanci investovat s takovým diskontem jako v 8. etapě. Ale to samé můžu říct samozřejmě o 13. etapě. To, co bylo před pár dny možné, už nikdy možná nebude. A zase se přenesme dopředu. Za 14, nebo nevím za kolik dní, za nějaký týdny, měsíce, prostě vstoupíme, přeskáčeme přes ty podetapy, třeba do 15. etapy a zase. To, co bylo včera, předevčírem, prostě už nikdy nebude se opakovat. Já bych byl moc rád, kdyby jsme všichni zavnímali a kdyby jsme se ještě rozhlídli kolem sebe, ne ještě, kdyby jsme se stále rozhlíželi kolem sebe, kdyby jsme užívali i Facebook a prostě sociální sítě, tak jak jsem to popsal i minule v webináři a já ještě tady v tuhle chvíli musím říct, že chystáme školení, chystáme setkání s jedním nebo dvěma největšími odborníky České a Slovenské republice na sociální sítě, takže i tady je ta možnost, ale v každém případě stejně je to potom na tom oslovení a prostě je potřeba to těm lidem říct. Tady si vždycky vzpomenu na slova Kristiána. Kristián je, jak víte, z Belgie a dneska se téměř přestěhoval nebo přesunul do Nigérie a měl tam ve stejný den, jako my jsme měli v sobotu konferenci v Brně, tak on měl v Nigérii, v Lagosu, byl tam František Solár na té konferenci, ale chci říct, že on tam má dneska 10 000 Nigerijců ve své síti,
Kristián. A on prostě do toho jde s tím. Já ještě jednou připomenu, kdo to je. Je to bývalý lékař, ortoped, který prostě zavřel, to ukážu takhle, zamknul svoji ordinaci a šel šířit Skyway a dokonce o tom napsal knihu. Samozřejmě před Belgii a potom, jak jsem říkal, v Nigerii. A on do toho jde prostě s tím, že on říká, já to prostě musím říct všem, já to říkám všem, já to říkám taxikáři, já to říkám lidem na letišti, já to říkám lidem v hotelu. On přijel, jsme se setkali, no ne naposled, ještě jsme se párkrát setkali potom, ale když mluvím o Dubaji, on přiletěl do Dubaje a měl druhý den na hotelu 3 investory a ještě během pobytu v Dubaji ti 3 investoři z Dubaje mu přivedli celkem dohromady 16 lidí, 16 zainvestovaných lidí. Kristián, rozumíte? Byli jsme tam pár dní, takže my jsme tam samozřejmě se taky snažili, ale při tom programu, který jsme měli, je fakt, že on tam byl o den dřív, tak jsme se nabízeli, máme vizitky, máme kontakty, ale musím říct, že to, co tam předvedl Kristián, tak to se nám nepodařilo samozřejmě. Takže je to výzva pro nás, pro všechny. Každý z nás jsme jinak úspěšný, výkonný, ale myslím si, že to, co můžeme přinést tím, že šíříme myšlenku Skyway, tak prostě stojí za to. Pojďme dál. Takže to byl Miro Hlediš. Tady vidíme Dášu Chlebíkovou, která nám popsala krásně kabinet, všechny ty funkčnosti, možnosti, které v kabinetu můžeme najít, všechny ty landingy, ty prezentace. Víte, že tam jsou prezentace nebo landingy, nebo i 3D systémy, kde se můžete prohlížet třeba ekotechnopark a to všechno jde poslat Facebookem nebo prostě přímo z toho kabinetu si klepnete na Facebook a je to tam. Má to třeba 200 vašich známých. Mimochodem, když mluvím o Facebooku, já jsem hodně tápal v těch sociálních sítích a dneška prostě toho je hodně málo, ale já jsem nedávno mě tam můj syn prostě tu facebookovou stránku udělal, nedávno, já myslím, že tak před rokem řekněme, pak dlouho nic, a teprve nedávno, a to je opravdu nedávno, před pár týdny, 2 měsíci, necelý 2 měsíce jsme tam začali něco trošku jako dělat, s tím mi pomáhá můj syn a manželka, ale dneska tam mám přes tisíc lidí, kteří mě sledují, takže rozumíte, je to na každém z nás, co využijeme, jaké možnosti využijeme a těch přes 1000 lidí tam prostě čte novinky o Skyway, hlasí se mě známí, kteří třeba, s kterými jsem se třeba 10 let neviděl, jak mě volají, Milane, co to děláš, řekni mi o tom něco. Takže ještě na konci tohoto webináře připomenu další možnost na šíření. Takže prostě využívat všeho, využívat svých známých, svých. Dneska, teď nás čekají Vánoce, my jsme třeba, teď mi manželka připomněla, že jsme o minulých Vánocích, každý říká o Vánocích, přece se nepracuje, no nepracuje, ale chodíme na návštěvy a myslím, že to bylo $36,000. Jsme udělali investice přes Vánoce, ne přímo jenom já a manželka, ale dohromady s celým týmem. Samozřejmě jsme spolupracujeme. Takže když je nějaká větší investice, tak většinou s tím pomáhá manželka. Takže prostě jde to. Přilétají sem i lidé ze zahraničí na návštěvu, na ty vánoční svátky, nebo my letíme tam, takže využijte toho, tak jak se využívají dovolené,
se sejdete s dalšími lidmi. Já mám řadu investic třeba nebo investorů z dovolených. Já teda moc na dovolené, no, byl jsem na jedný, se přiznám, byl jsem se svojí rodinou letos na jedné dovolené, ale těch cest, které jsem podnikl letos, zahraničních cest, je hodně přes 10, teď nevím, jestli to mám dobře spočítaný, možná 12. Ale bylo to většinou služební, takže u mě ne dovolené, ale řada investorů se ozývají už třeba i přímo z té dovolené a registrujeme. Takže to jsou ty vánoční svátky, využijte, teď je to, máme mluvit o počasí, no tak můžeme chvilku mluvit o počasí a chvilku taky můžeme mluvit o tom, co mění planetu a co zachrání naše děti. Myslím si, že se to k Vánocům velmi hodí. Pojďme dál. Takže to byla Dáša, představovala ty technické věci. Tady vidíte Miro Kuchválka. Já říkám Miro, protože používám ten moravský přízvuk u obou, u Mirka Hlediše i u Mirka Kuchválka. S Mirkem jsme byli v Tanzánii letos, byli jsme tam 16 dní, tak to tam Mirek krásně uprezentoval, včetně masajského kroje, včetně samozřejmě snímku, které jsme přivezli z Tanzánie, takže tam ukazoval i to, jak se v Tanzánii žije, i tu přírodu, i podnebí. Byli jsme i na Zanzibaru, takže i ty snímky ze Zanzibaru, bylo to moc zajímavé. Je to i o tom, že prostě se Skyway se dostanete kamkoliv na světě. Kamkoliv na světě, doslova. Já sám, vidíte, to jsem ani ještě zatím nevyužil, ale mám nabídky a známosti, přes které bych měl oslovit ještě dvě africké země, ale to už musím prostě s někým spolupracovat, tam ten čas je opravdu jenom jeden. Opravdu toho času je málo, protože jak víte, tak rozvím aktivity v České republice, takže to všechno, co bylo rozpracováno v zahraničí, tak samozřejmě dávám přednost České republice, naší republice. O tom můžu za chvilku také ještě něco říct. Takže je to opravdu přesto pro všechny z vás, doslova pro všechny z vás. Já řeknu, s oblibou říkám takový příklad. Jeden z mých investorů letěl z Kyrgyzstánu letadlem. Na sedadle vedle něj seděl velvyslanec z Kyrgyzstánu, ještě v letadle se začali tykat. On letěl do Prahy, oba letěli do Prahy a já jsem do 14 dnů na to prostě prezentoval technologii Skyway z Kyrgyzstánu. Tam už si to převzal někdo jiný, já jsem pak se toho dál neúčastnil, ale už tam jsou dva projekty rozpracované, takže rozumíte, to prostě je, to není jenom výsada někoho, třeba někoho, kdo se s tím zabývá na 100%, nebo někoho, kdo prostě má nějaký výjimečný schopnosti, není to tak. Je to jenom o tom, jakou energii do toho dám, jak na to myslím a já nechci říkat náhoda. To náhoda neexistuje, ale prostě si to přitáhnu, tu situaci si přitáhnu, když něco chci, tak to většinou prostě přijde, buď dřív nebo později. Prostě si tu situaci, tu skutečnost nebo to, co chci, tak si, říkejme tomu, třeba vymodlím nebo vymyslím nebo přitáhnu nebo já nevím, jak se to třeba říká v tom filmu Secret a podobně. Ale víte se, o čem chci mluvit. Takže přeje to pro každého. Tady je Katka Machová, ta nám krásně představila svoje prožitky z ekotechnoparku, který poprvé letos navštívila. Bylo to úžasné, já jsem to tady trošku popisoval, co jsme tam prožili, co jsme tam zažili, takže Katka nádherně to popsala, celou tu naši expedici z České republiky i ze Slovenské republiky jsme se tam pak
spojili víceméně na poslední den. Takže Katka Machová, tady je Ivetka. Ivetka nám krásně, Ivetka Opletová, Ivetka nám krásně popsala to křeslo pro hosta, se mi trošku zpovídal, tak nás krásně seznámila s tím, jak ona se svým příběhem, jak ona vstoupila do Skyway, jak současně její současnou činnost ve Skyway popsala a popsala krásně i budoucnost, to, co ty svoje cíle, které má ve Skyway. A jsou to, nechci to tak úplně prozrazovat, ale jsou to právě i ty zahraniční cíle, kdy ona chce takhle se podobně, jak jsem to popsal malinko, tak se etablovat i třeba v zahraničí. Protože já jsem nedávno, já nevím, jestli to můžu použít, jestli mi to odpustí, u Ivetce řekl, že prostě Ivetku kam ji prsknete, tak tam ona se naučí řeč. Takže ona žila v Itálii, žila v Německu a vždycky, když tam jela, tak tu řeč neuměla nebo málo. Takže je to i o tom, že dneska ta angličtina v podstatě vládne světem, takže kdo většina dnes hlavně z malých lidí umí anglicky, takže máme otevřený celý svět prostě. Tak to jsou plány a současnost Ivetky. Proto Ivetka mimochodem je vlastně už od Ecofestu expert, i když ne ještě papírově, ale naplněný to má lidmi. A jenom se čeká, až doplatějí se některé balíčky, to znamená ty poslední splátky, nevím přesně, na kdy to vychází, ale ona už teďka vlastně pracuje na top expertovi. Ten expert ji dopadne už jenom tím, že se doplatí některé balíčky. Takže gratuluju. Gratuluju Ivetce, není sama. Samozřejmě byl tam i Milan Kubík, podobně expiruje na top experta velmi brzy, ten už má i papírově experta hotového a tak dále, mohl bych mluvit o další. Takže to jsou naše naděje. Pojďme dál, já už koukám na čas. Už to zase, ten čas nám ubíhá. Ninka Kormoci, tam měla krásnou řeč, úžasnou řeč. Já vám ukážu takový obrázek, nebo ještě vás nechám kochat se Ninkou, než řeknu to, co tím ona začala. Ona mluvila o tom, jak se začínalo na Slovensku. Víte, že Skyway byla první na Slovenské republice a potom postupně se přenášela do České republiky díky Mirovi Hladišovi. Ale na tom Slovensku, když se začínalo 2015, tak v podstatě to bylo období, kdy nebylo vůbec nic, nikdy nic. Jo? Byl pan Junický, měl nějakou minulost, i v souvislosti s Litvou, ale chci říct, i na ten marketing prostě jsme neměli nic. Nebyl jediný katalog, jediný letáček, nebylo prostě nic. Takže Ninka tam krásně popisovala, jaký František Solár maloval. Ona říkala, já použiju teďka její slova ve slovenštině, on ji namaloval takovéhle dvě paličky a mezi těma paličkama takovejhle povrazok, myslím, že to tak je ve slovenštině, takovýhle provázek. A na tom provázku namaloval takovejhle oválek. Takže to je tohle, to, na co koukáte, je katalog Skyway v roce 2015. Takhle jsme začali, nebo já ještě ne, omlouvám, takhle začalo se šířit myšlenka Skyway v Čechách a potom na Slovensku a potom v Čechách, že to vstoupil Miro Hladiš, tak on už v roce 2016 měl jeden jediný katalog pro celou Českou republiku. Tam ukazoval ten katalog, no a pak mluvil o tom, že navštívil Ekotechnopark pana Junického, osobně se s ním domlouval nebo rozmlouval s ním. On mu představoval spoustu nových dalších věcí, dalších projektů, například i bakové sklo, už tenkrát mu představil.
a padla řeč na to, jakým způsobem tady dělá marketing v České republice. On říkal, mám jeden katalog. No a tak pan Anatolij Junický prostě něco řekl takhle dozadu a když odletali, tak měli, myslím, 130 katalogů. Takže takhle se začínalo v České republice, no ale pojďte si to jenom si to pojďte uvědomit, že máme dneska kolem 30 tisíc investorů a drtivá většina těch investorů pochází z těch počátečních období. To znamená z období, kdy se malovaly takovéhle dvě paličky a jeden povrázek. Provázek. A na tom prostě se upala nějaká takhle neuměle nakreslená kabinka. No a můžeme to srovnávat s tím, co je dneska. Já když jsem do toho vstupoval s manželkou, to bylo září 2016, taky řekněme nebylo nic, no ale pak už jsme navštívili Inotrans, dopravní letrh Inotrans, a tam už jsme viděli dva dopravní moduly, Unibus a Unibike. Takže tam už to bylo trošku lepší a už jsme tam dostali katalogy a už to bylo takový jako lepší samozřejmě, pak se nám to rozjelo a tak dále, takže pak to nějak prostě se rozvíjelo, ale ve srovnání s tím, co je dneska, kdy dneska o tom píše světový tisk, kdy dneska máme projekty za miliardy dolarů, kdy dneska se etablujeme i na českém trhu, ještě o tom budu mít čas něco říct, tak je to prostě nebrá dudy. Potom mluvil, jak vidíte, Ruda Weigl. Ruda popsal krásně svůj příběh, když odcházel z automobilky, mimochodem taky mluvil o crash testech, že každá automobilka prostě ty crash testy prostě musí absolvovat nebo provádět, kolik ty crash testy stojí a že v podstatě takový ten rozdíl mezi Skyway a automobilovým průmyslem, my prostě crash testy nepotřebujeme, protože máme beznehodový dopravní systém. Takže to byla taková zajímavost, ale velmi zajímavou prezentaci měla Ruda i v dalších směrech. No já jsem tam měl dvě prezentace, tady vidíte, já jsem tohleto poslal na Facebook, je to takové rozmazení, to focený z videa, takže mluvili jsme o tom, jestli Skyway potřebujeme nebo nepotřebujeme, jestli planeta potřebuje pana Junického nebo nepotřebuje, tak vidíte, že to byla ta otázka, myslím podobná otázka, nevím přesně, do publika, tak vidíte, jak se mnou publikum souhlasí, když tak si to puste, to je asi pár vteřin to video, puste si to, najdete to na Facebooku. No, pak jsme tam měli, jak vidíte, fotokroužek, manželka s Adriánem Kormoci celou konferenci uváděla a ona tam vyhlásila prostě o dne přestávce, chyťte si svého sponzora a běžte s ním před foťák. Takže to se tam krásně rozjelo, takže fotokroužek, no potom jsme měli takovouhle společnou fotku, no a pak jsme měli večírek a tam se rozpovídávaly další věci, nevím, se tady můžu takhle veřejně, další možnosti, které pro nás investory, třeba Miro Hledíš připravuje, konkrétně na Kostarice, kde bude chtít i prostě v souvislosti s třeba s placením daní a podobně, kde bude chtít využít. Takže jsou to věci, které se krásně nádherně poslouchají a které jsou prostě už na dosah, téměř na dosah ruky. Budeme řada z nás volit prostě destinace, které jsou už pro dnešní investory velmi, velmi dostupné.
Chci říct, že možná ještě tady v tomhle okamžiku řeknu, že nás, řekněme, je kolem milionu investorů po celé planetě, ale nevím, ještě jsem to nikdy nespočítal, ten poměr k 7 miliardám nebo k 8 miliardám lidí na planetě, ten 1 milion, jaký to je promile. Prostě u většiny takových projektů, jako je Facebook nebo, já nevím, nebo Apple a tak dále, prostě nemá šanci nějaká většina nebo nějaké větší množství investorů zainvestovat tak, aby na tom profitovalo jako my dnes, už protože to je ve veřejné nabídce vždycky, takže se to nedá nějak veřejně inzerovat a tak dále. Už protože řada lidí tomu nevěří zpočátku a tak dále, a tak dále. Takže řekněme, že rozmnožíme řady těch 5% obyvatel naší planety, nebo už jsme rozmnožili řady 5% naší planety, kteří drží v ruce majetek, nebo ten zásadní majetek. Ale pojďme už tohleto téma opustit. Každý víte, jak to máme a každý víte, co nás čeká, jaká nás čeká budoucnost. No, tady už vidíte Inotrans, vidíte, že už má takovou tu standardní podobu. On v těch předchozích etapách vypadal trošku jinak. Dneska vypadá jako všichni ostatní balíčky. Takže ten diskont spadl asi o 10%. Tady máte u první tisícové investice 33. Diskont 1:33, pak 1:38 a potom 1:47. No ale přesto tato investice, to je $5,000, nám nabízí za 115 tisíc korun, nám nabízí stále ještě 212 tisíc akcí nebo podílů, pardon. V angličtině je to stejný výraz, ale u nás by se mělo používat podíly. Takže, což představuje v nominální hodnotě $212,000, což je někde něco kolem, nebo do 5 milionů korun podle kurzu, necelých 5 milionů korun. A pokud bychom si příkladně spočítali dividendu, tak jak to počítal Miro tam počítal se 4% dividendu a tak počítal s 2%. Ta 4% dividenda je reálná, to je takový, řekněme, průměrně vyplácená dividenda je u těch společností 4%. Já jsem tady byl trošku při zemi, takže tato investice představuje 8 tisíc měsíčně, 97 tisíc roční dividendu, a když to rozpočítáme na měsíc, tak to je 8 tisíc, je to teda, jak vidíte, $4,000, to znamená 97 tisíc korun ročně. No, pokud potom bude stoupat hodnota společnosti, to znamená i našich podílů, nebo v té době už akcí, a bude kurz třeba 4:1, a dividenda bude 3%, tak už tenhle ten balíček za 115 tisíc korun, který ještě stále můžete nakoupit nebo doporučit k nakoupení, tak bude představovat dividendu, měsíční dividendu, roční dividendu, pomlčeno koruna, měsíční dividendu 47 tisíc korun. Já si myslím, že prostě to stojí za to. Já nechci, nerad mluvím o tom, co bylo před rokem, před dvěma, před třema rokama, samozřejmě jsme nakoupili nesrovnatelně víc za ty peníze, ale já si pořád myslím, a my s manželkou nakupujeme stále. Máme rozplácené balíčky a rozplácíme další balíčky prostě stále, i když ten kurz nebo ta sleva je nesrovnatelně nižší, než když jsme nakupovali před třemi lety. Prostě nakupujeme stále. Já si myslím, že to stále a stále je velmi zajímavé. A znova řeknu, už jsem to řekl dneska jednou, že kdyby to bylo 1:2, tak stejně ještě budu nakupovat. Prostě budu nakupovat.
No pojďme dál, co tady máme. A když to, tu myšlenku šíříme dál, pokud bychom oslovili dva až tři lidi denně, tak tady vidíte takovou tabulku, jsem udělal při průměrné investici 35 tisíc korun, při úspěšnosti 20%, jo, to prostě míň už nejde, tak máme 10 investorů, při 15% bonusu máme 52 tisíc k Vánocům. Tak já myslím, že i z tohohle pohledu je to úžasný, prostě, že jako proč ne? Já mám tu tabulku ještě až do 40. linie, tak nechcel jsem tady ukazovat, ale můžu ji ukázat příště a myslím si, že už jsem ji někdy ukazoval. Takže potom, co se děje dál, to pak uvidíte v dalších tabulce, protože zase při 20%, já jsem na tom musím počítat jenom 15% úspěšnosti toho, že oni to řeknou dál, tak se to tady prostě ten bonus načítá dál a dál z těch spodních pater. Ale to dneska nechme, už je dost čas, dost pozdě, pojďme dál. Takže jde jenom o to, víte co, ať využíváte Facebook nebo cokoliv. A ti, kdo to chcete dělat vážně a chcete tomu věnovat energii, tak si tam dejte do hlavy, tak jak jsem to měl já vždycky to mám tak, prostě pětku. Pět denně, tři telefony, dvě schůzky třeba, nebo dvě odpovědi na Facebooku, teďka čerstvě, já jsem to dřív vůbec nedělal, dva telefony a jednu schůzku. Prostě pět aktivit denně. Jestliže to dělám při práci, no tak si tam dejte trojku třeba, ale nebo dvojku, já nevím, tak se nám to prodlouží, ale tady se nám nabízí něco tak úžasného, že prostě ta odměna, nemusíme čekat na dividendy třeba za rok, za dva, za tři, ale ta odměna může přijít hned, ta odměna za to, že šíříme dobrou myšlenku, že šíříme dobro na planetě, prostě může přijít hned, nebo přijde hned, pokud chceme. Jde jenom o tu pětku. Prostě nečekat na tom gauči. Nečekat u té obrazovky televizní. Nebo nevím, prostě jenom mluvit s lidma. To je naše, to je ta, jak bych to řekl, to je ta nejpřirozenější forma lidského konání je sdílení. Je o tom, že prostě někde mluvím s lidmi. No tak nemluvím o blbostech, tak třeba taky někdy samozřejmě se tomu nevyhnu, ale mluvím o úžasné myšlence, která zachraňuje lidi, která zachraňuje, teď jsem si třeba vzpomněl, 10 tun CO2, 10 tun kysličníku uhličitého za rok spadne na každou naši hlavu v České republice. Nemusí to být. A nebude to. Teď je jenom na nás, za jak dlouho to nebude. Jak rychle se to bude začne snižovat. Těch 10 tun na hlavu a rok. To, co nevdechneme, tak spadne do země. A my to vypijeme s tou vodou anebo sníme s těma potravinama. Pojďme dál. Tak a teďka bych chtěl ještě, omlouvám se, že trošku budu přetahovat, protože máme nové letáky. Nechal jsem vyrobit nové letáky. Tady vidíte, tohle to je hodně podobný, tahle ta stránka těm původním, jsou tady certifikace. Je to leták, který je zpracovaný tak, abyste podle něj mohli prezentovat. Oprezentovat všechno, co je potřeba. To znamená, že tady máte výhody, tady máte srovnání s konkurencí, provozní náklady, investiční náklady, znečištění životního prostředí a tak dále, tak dále. Tady je i spotřeba, to znamená provozní náklady, přepočítané na jednoho pasažéra při 100 km nebo 500 km rychlosti, tady v tomhle případě 100 km rychlosti, kolik spotřebujeme na osobu, pokud bychom to přepočítali na kapalné palivo, tu energii, kterou k tomu potřebujeme. No já to tady nebudu celé popisovat, tady máte technické věci, motokolo, strunou kolejnici, tři druhy našich dopravních cest a
Druhá strana, další strana, jo, ještě tady je taky ta vlastně 14. 15. etapa, kde jsme na celé té cestě, v jaké části celé té historie jsme, že jsme tady už na konci. Potom, když se podíváme na druhou stranu, tak tady je nově všech těch 11 modulů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tady je 10, dobře, je jich 11, ale ty hlavní představitelé tady jsou. Ono tady nerozhoduje o tom, že jestli máme Unicar jednokabinový nebo trojkabinový, nebo a jo, Unibus, jo, tady. A Unibus to samý, ale v podstatě všechny druhy vozidel tady jsou. Je tady i Unicont, takže je tady i Transporter, takže je tady všechno. Já si myslím, že já jsem tam právě ještě na poslední chvíli dodával Unicont, protože ten Unicont opravdu hejbe každým člověkem, který prostě trošku o něčem rozhoduje, a teďka myslím na ministra dopravy, pana Kremlíka, ministra dopravy České republiky, on když jsem představil Unicont, tak prostě, řeknu obrazně, nadskočil. Prostě to je velmi zásadní dopravní modul. No a pak tady máte snímky z ekotechnoparku a tak dále, tak dále. Snímky z Šarže, z našeho inovačního centra, a je tady liniové město a je tady prostě všechno. Takže tyhle ty letáčky už mám k dispozici. Půjdeme dál, mám k dispozici kalendář na rok 2020, už vytištěný, připravený k distribuci. Je to ten nadčasový kalendář, který obsahuje, vidíte tyhle ty titulní strana, tady jsou dopravní moduly, jsou liniové města, na další stránce je humus a ekodum, a na další stránce je svět Skyway, to znamená ten meziplanetární moduly. A to je všechno tak krásně a jednoduše, vidíte, že velmi stručně je tady popsaný ten, aha, začala nám pršet, ten meziplanetární modul. Prostě já jsem se do toho, málo kdy se do toho pouštím, třeba na prezentacích, protože už pro mnoho lidí je to velmi jakoby velká fantazie potřeba k tomu, ale tady to je opravdu tak stručně popsaný, jednoduše a uvěřitelně popsaný, že opravdu doporučuji. Já si myslím, že by tohle mělo vyset v každé kanceláři, v každé domácnosti. Takže přijďte si proto na webináře, ale myslel jsem na veřejné prezentace. Já za chvilku ukážu, kde ještě budou do konce roku veřejné prezentace. Teďka ve středu, a já tam jedu taky, bude v Brně, ale ukážu vám to za chvilku. Takže to jsou kalendáře. Ještě bych vám chtěl ukázat jednu věc. Máme tady takovéhle samolepky dvou dopravních modulů. Já jsem vybral dva. Našeho Delfínka, to znamená vysokorychlostní dopravní modul, vysokorychlostní Unibus a Už jsem to dneska jednou říkal a já mám dneska nějaké výpadky. ten největší dopravní modul, to je ten první dopravní modul, který 29. listopadu se rozjel. Takže Unibike. Máme připravené samolepky, už jsem je distribuoval, nebo prostě to byly ty dárky, které dostal každý účastník naší konference. A takhle to může vypadat na autě. Já bych byl moc rád, stojí to 25 korun,
Moc rád, kdybyste si pro ně přišli, anebo kdybyste si objednali. Moc by se mi líbilo a myslím si, že i vám všem, kdyby tohle jezdilo třeba na každém třetím autě v České republice. Víte, jak my dneska jezdíme, že to jsou vlaky, že v podstatě jedno auto za druhým, takže to auto, které jede za váma, si může prohlížet třeba vysokorychlostní dopravní modul, Unibus, šestimístný Unibus, šestimístního Delfínka, nebo co tady ještě mám vyfocenýho. No a tady to je Unika, tady to je Unibike zase. Unibike, už nemusím lovit paměti. Jo, takže dá se to takhle nalepit, lepí se to zvenku. Mám to odzkoušený už více jak měsíc, takže myčka s tím zneudělá. Je to v pohodě, vydrží vám to tam několik, si myslím minimálně měsíců nebo let. Možná, já si myslím, že několik let, ale za 25 korun bude to pořád k dispozici, si můžete koupit další. Takže pojďte do toho, pojďte udělat akci na každém třetím autě v České republice, aby byl dopravní modul Skyway. Můžete si vybrat zatím ze dvou modulů, můžu to rozšířit, ale já myslím, že to stačí zase, aby to bylo pokud možno jednotný. A víte, o co tady jde? Mně se teďka spoustu lidí ptá, nebo teďka třeba budu citovat manželku, byla na srazu třídy, sešla se tam téměř celá třída její a nikdo z nich, protože ona študovala prostě mimo své bydliště, takže k těm spolužákům se do dneška nějakým jiným způsobem nedostala, ale všichni, ona říkala doslova, 100% všichni se mě na základě toho, co vidím na Facebooku, se mě ptali, co to je Skyway. Tak já jsem všema, nebo s většinou jsem tak nějak prohodila pár vět, no a dneska to je všechno jakoby rozpracovaný a dneska v tom nějakým způsobem pokračuje, je to 14 dní tohleto, ten se střídy. No a myslím zhruba, to 3 neděle. No a podobně to může být i o tom, že když to máte na autě, někdy zastavíte teďka třeba o těch Vánocích, k někomu přijedete, tak on se na to podívá, nebo i ten, co jede za vám a pak se někde sejdete, podívá se, co to máte na autě a on se bude ptát, co to je. A to je krásná otázka. Když se vás zeptá, co to je. A vy mu to vysvětlíte, a vy mu řeknete, co to je a co to znamená a k čemu to je dobrý, proč, co to přinese světu. A máte dalšího investora. A jestli z 10 oslovených při 20% úspěšnosti, prostě máte, já si myslím, že to moje statistika je 60%, Miro Hladiš, jeho statistika je 80%, dokonce říká, že na začátku bylo 100%. Můžu říct statistiku Milana Kubíka, Milane, zdravím tě, vidím tě, že jsi připojený, je taky 100%, prostě on nemá člověka, s kterým promluvil v minulosti, i ty v minulosti, co odmítali, to je teda opravdu klobouk dolů, tak nemá nikoho, kdo by už dneska nebyl zainvestovaný, i když to třeba trvalo půl roku, než to rozmyslel, než... Rozumíte? Takže opravdu se dá, jo? A nemusíme prostě si hrát na 20%. Není to o tom, ale 20% je to minimum. Prostě to minimum. Já jsem tam dal do té tabulky minimum. To prostě musí být. Takže já bych chtěl ještě, jestli máte na mě trpělivost 17, no dva už odpadli jste. Jestli máte na mě trpělivost, řeknu ještě je velmi krátce něco o tom strachu. O tom, že překonat ten strach z toho oslovení nebo z toho odmítnutí. My jsme měli zrovna dneska takový seminář s takovou jednou úžasnou ženou, tak jsme mluvili o tom strachu, co to vlastně je, ale i s Ninou Kormoci jsme měli celý jeden půl den na téma strach. Prostě jde jenom o to, že strach, to jsem vlastně si uvědomil, jednu zásadní věc je strach je mnou projektovaná budoucnost. Tak prostě zkuste si tu větu říct, strach je mnou projektovaná budoucnost. Jestliže já se naprojektuju, že ten, koho oslovím, tak prostě nebude chtít, tak on nebude chtít. Ale když já si naprojektuju, že ten, koho oslovím, tak ho to bude zajímat.
tak ho to bude zajímat. A když si naprojektuju, ale hlavně nebudu se bát, já ztratím ten strach. Prostě neprojektujte si tam, že moje dítě tamhle spadne, když půjde samo někam na hřiště. Neprojektujte si tyhle ty věci. To je, v tom je ten strach. Neprojektujte si to, že projektujte si, když půjdete teďka na ty vánoční návštěvy, projektujte si tam to třeba, co si moje manželka víceméně naprojektovala, že všechny, 100% všechny spolužáky zajímalo Skyway. A všichni 100% to věděli z Facebooku. Rozumíte? A kde je ten strach? Takže já si myslím, že ten strach je největší překážka. Největší překážka k tomu, že já to prostě říkat nabízet nebudu. Tak, takže už nechci zdržovat. Já chci už říct jenom poslední věc. Máme tady ještě 4 akce dokonce. Máme tady Brno 11.12., to znamená tuhle středu. Jak jsem říkal, budu tam od 17. Brno střed, Křenová 479. Pak máme akci v Trutnově 17.12., pak máme akci v Praze 18.12., to je středa, tuším. A ano, středa. A pak máme akci Hradci Králové. Na všechny tyhle akce si přijeďte pro samolepky, kalendáře a letáčky. Já jsem samozřejmě ochoten, nebo ochoten jsem úplně samozřejmě, ne samozřejmě, jsem ochoten, kdo si objednáte, já čekám na vaše objednávky, ať už to přijde mailem, nebo zatelefonujte, nebo to. A my to budeme rozposílat. Prostě, aby ty kalendáře jste měli včas. Pokud možno, spojte se se svými lídry, aby to nebylo 10 balíčků, já nevím, do Olomouce, ale jeden balíček do Olomouckého kraje, jestli mě rozumíte. Zkuste to takhle spojit, ono taky to poštu něco stojí. Takže zkuste to takhle udělat a objednávejte. Jak jsem říkal, ty kalendáře by měly viset všude. Tam, kde budou viset, se budou lidi ptát. Budou se lidi ptát, co to je. Protože oni to neznají. Oni nevědí, co to tam je, je to pěkný, líbí se to a já se k tomu stoupnu a budu se ptát, co to je a to je ta nádherná otázka. Vy nemusíte nikoho oslovovat, nikomu telefonovat, hele, já tady mám něco úžasného, ale oni to vidějí a oni se ptají, co to je a co ty děláš, co v tom děláš ty. Takže to je ten kalendář, to samý samolepka na autě. A ten letáček, já tady nebudu říkat ceny, vy když si objednáte minimálně 100, já jsem to snížil z růstu na 100, tak to budete mít za výrobní cenu. Když si objednáte větší množství, tam už ta cena teda větší těch kalendářů, tak to samý. Ale vzpomněte si na ty loňské ceny, tam byla první cena 180, pak jsme dosunuli na 150, takže v tomhle, v tyhle dálce se to bude pohybovat, letáček 10 korun, pokud ty objednávky budou větší jak 100, tak to bude za 5 korunu ten letáček. No a podobně samolepky, ty ještě nám propočítaný. Takže ta samolepka stojí 25 korun, ale bude to fungovat podobně. Já si myslím, že to jsou částky, které asi každý prostě jsme schopni vytáhnout z kapci. Takže moc děkuju za pozornost, moc děkuju i za tu účast, moc děkuju i za to, že budete distribuovat, že budete šířit myšlenku jak slovně, tak třeba pomocí samolepek, kalendářů, letáčku. Moc děkuju za to, že jste účastníte šíření myšlenky Skyway. A mě to je nádherně. Já bych moc rád ještě udělal jeden webinář. Uvidíme, jak to dopadne, jak to vyjde, protože mám na plánu Minneapolis 23. Já si myslím, že manželka taky říkala, že už asi by na to nikdo nekoukal, ale uvidíme třeba se něco. Když bych jsme se už neslyšeli, neviděli, tak přeju všem nádherný svátky, nádherný přechod do nového roku. Čekají nás úžasné věci, moc se těšíme. Pozdravujte všechny, kteří nejsou připojeni na webinář.
Přijďte, těším se na vás, na prezentace. Tady vidíte, že Ruda už má více mě zaslouženou, jedna zaslouženou krátkou dovolenou, nebo dovolenou. Moc mu to přeju, protože to, co on vykonal tenhle rok, tak prostě bylo úžasný, takže on si to zaslouží, velmi, velmi mu to přeju. Takže jsou tady víceméně moje webináře s Lídou Chramosilovou, teda prezentace, takže se moc na ně těším. Přijďte, přijďte se podívat, přijďte se rozloučit, dáme si, nebo rozloučit, přijďte si navzájem popřát k novému roku a k vánočním svátkům. Mějte se krásně, hezky, dobrý večer.